cerca, vieš? Teď. Žene. Kde jste granát? Vraťo, jste granát do nás. Sežere, vole. Se nedivím. Já jako vyprdí nápady, vole. Taky bych vylezl ven, kdyby tak budem tak jezdili. Teďka vyjedou hasiči konečně, vole. Nikdo se nebojí, nikdo nevystupuje. Jaru. Tak se držte, bacha. Bacha, držte se, jdete nahoru. Ne, jedno. A je to dobrý. To bylo schválně! Yeah.